Točím kolik jedem, nebo kolik pojedem. A ještě ne, až potom radši. Chci se zdržet sem, ať můžu odpokét. A vedne to šlápní. A teraz to mluví kur. Kolko můžu mít? 130. Ale nebudu zkusit. Ako jsi šlápný? Dámy a páni, účastníci zájazdu. Pojď, předeď Fabi. Budeš mi první budeš to mít natočený, budeš to mít natočený. Když někdo nepředběhá. Budeš to mít natočený, první předjde ty auto. A pojď. Pojď si. Pojď. 140 drstí. 130 drstí. Pojď. Pěkně. Zlato, oficiálně to je prvé předpenutí. Moment. No už si tak 120 no tady, protože ta zatáčka je taková nepříjemná docela. Trošku si zpomal, jak už jdeš. Tak toto jsme tu ještě nemali. Na to těli. Na stovku teraz, hej? Slyš na Viktora Gabko, aké máte pocity pro naše prvé prvenetov autě? Cítíte si, ako keby sa u vás niečo zmenilo? Cítíte sa ľahšie? Na diaľnici vlastne musíš počkať na značku zrušenia, lebo tam nemáš už odpávač. V pohode, mám tempomat. Ty prde. Toto keď uvidia doma. Jeď. Nejezdí, zůstaň si tady. Tam jede auto, se předjíždí. Ta Fabie. Se nás bojí předjet. 80. Jsi tam můj tempomat, no 80. Teraz už půjdeš. Ať to, no, bacha jedin. Zavčasu ti řeknu, kam máš jet, neboj se. V pohodě zlata. Kluď je. Však jsem v pohodě. Než keď si predbiehala tu Fabiu, tak si sa hneď radila pred ňu. Musíš ešte viacej to popohnať dopredu, vieš, aby bola medzi vami väčšia metera. Prečo? Lebo ty keď náhodou pribrodíš, tak je v tebe. Prečo by som mala pribrodiť? Náhoda je svinia. Tak viacej proste, viacej ho predbehnúť. Ako moje prvé predbehnuté auto, myslíš si, že by si auto predbehol lepšie? Jo, natři mu to. Poď. Máme kilo, tak jedem kilem. Jedem kilem. Jaký odcas pomalej. Že by se předjeli druhý auto. Ale myslím, že dneska mi jedno stačí. Tak jo, stačí, protože tady za chvilku budeme odbočovat. Tak pojď. Zlato večer dobrý, zlaté prasiatr. Teď pomalé. Ale tak jeď rychle, protože za chvilku budeš odbočovat. Úplně na to dupně, fakt. Natočíme druhé auto, předjete. Výborně, teraz pojď. Tak a tady budeš odbočovat. Počkej, ještě tam nenajíždě. Ještě ne. No, teď. Teď si tam nejde. A drž se u kraje, normálně toto, protože tady jsou jakoby dva pruhy. Jo, prošlo. Už předejíždě do druhého. Já se tam tím, že tady kdyby jel někdo zhora, tak se sundal. No, hej. Nevadí. Nikdo tam ale nejel, takže je to v pořádku. No, až bude odboče Královo pole, tak tam sirené. Ale tady ještě ne. Až nahoře to bude, za tou adipkou. 80, zlaté prvýkrát v Brně auto. Dáme před tou modrou dcerou, nebo za ní asi, budeme sjíždět. Tady. Když tam,
tady před tou modrou cedulí druhou budeme sjíždět. No, zahrať se tam. Ráda. A to chemička. Jo, a tamhle je naše hnusná škola. Jej. Stejně jde hovno vidět. To je chemička, ale. Kde je? Toto je chemička. Jo, tady. Jo, no. No a teď půjdeš doleva vlastně. Jo, tady se zahrajeme do toho druhého pruhu. A zastav, protože tady mají úplně všichni přednost. A i električky zlato. Jo. Tady mají úplně všichni přednost, takže se radši zastav. A tak můžeme jet. Jeď, dobrý to je. Ještě doleva, doleva, doleva. Ještě tak. Doleva, doleva. Zatoč, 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 pořádně zatoč, zatoč. Dobré jdi. Jo, jo, fuj. Ježiši, to se mám chytnout infarkt, tohle mi nedělej. Ty už radši nic nerač. Ano. Tak jsem v Brně, ty vole. Tak tady zatoč do pravýho. Tak. A rovnou jeď, jeď, dupni na to. Ne, radši ne, už teraz. Ne, ne, ne. Rovně, rovně. Ne, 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 rovně, rovně, rovně. Bože, tak doprava, alebo ne, rovně. Kdo povedal doprava? Však víš, jak ne, my se řekl do pravýho pruhu. Já, všichni do pravého pruhu. Dobrý, zvláte se to, hele, hele. Technické muzeum Brno. Místa je jení, smrdí to tady. Však už jsme tu na skoro, nebo ní zlato. Jo, už jsme tam. Ne, je to dobré. Nemají stres, či jako hovorí Filip. Nemají stres, tak nemají stres. Kde to dáme? Tu na predmenzu, ne? Ještě, ještě. No, no, no. Ještě jeď, ještě jeď. Za tou budkou, jak tam na to našelenu, jak se stojí, tak za ní pojedeš přes chodník, vyjedeš na parkoviště. Ještě. Tak už, no pomaličky, no, pomaličky. Vždy vyhoď blinker. A tu napoješ doprave, okolo této poštové. Tady, tady jak máš to? Já vím, nebejte se. Plnej rejt. Ty kokso. Víš, tak zaparkuje, no. Tu se zaparkuje, pozri. Pozri ho, tu ne. Tamhle, hele, vedle tej vedle oktávky hnusnej bíle. Tady, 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 modní. Ty vole, my jsme dojeli, hustý, vole. Hustě. Ano, ano, vykla to. Dobré sám? Jo, dobrý, dobrý. Vyrad si tady na neutrálí. No, dopředu úplně. Dopředu, no ještě, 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 úplně dopředu. Dopředu, tak. Dáme zmášit tu ruční brzdu, ty tam posvítím. Tak, to je ono. A je to. Počkej, ještě, ještě hafnout, ještě hafnout. Ještě klíček vytáhni, zamáč ho dovnitř, dovnitř, dovnitř zamáči a ještě potoč doleva. Tak, ať to. Ano! Už to. Tak nám řekni, řekni nám něco chytrýho. Pojď, povedz nám svoje pocity, dojmy, hovor, všetko. Nemám čo k tomu povedať. Ale no tak jste v telke. Třeba všichni si naserte, smrdí vám z huby. A kto? Smrdíš? No výborně to je, no, to jsme chtěli slyšet na skladu.